Dobrý den, já děkuji za slovo, Tereze. Já se jmenuji Gabriela Jirásková, pracuji při židovské obci v Praze jako člověk, který se věnuje sledování projevu antisemitismu. V té dnešní době, kterou mám vyhrazenou, já doufám, že stihnu říct všechno, co jsem chtěla, budu mluvit o tom, co vlastně antisemitismus znamená, co všechno si pod tím pojmem můžeme představit nebo co si pod ním představujeme. A jaká je definice antisemitismu? Protože přestože vlastně s tím pojmem všichni nějakým způsobem pracujeme a všichni víme teoreticky, co znamená, tak velmi často se stává, že prakticky potom nevíme nebo vznikají diskuze nad tím, co je, co není antisemitismus, co všechno do té definice dneska spadá a co do ní nespadá. Takže já bych ráda tohleto nějak vám v tom udělala jasněji a připravila jsem pro tu svoji prezentaci ještě takový textový podklad. Já nevím, jestli ho máte v těch, v těch deskách. Je to vlastně takový textový materiál, který obsahuje jak tu definici antisemitismu, o které budu mluvit a z které budu vycházet, tak i jednotlivé ukázky textů, které vlastně jakoby demonstrují ty jednotlivé body. Takže jestli chcete, tak si to klidně vyndejte a posunem se dál. Jak už jsem řekla, budu teda mluvit o definici antisemitismu a potom o konkrétních projevech plus si ukážeme nějaké příklady. Já jsem se na začátku chtěla zeptat vás, co vy si představujete pod antisemitismem, pod, pod pohybem pojmem antisemitismus. Co si myslíte, že, že, ta definice všechno obnáší? Jestli máte nějaké typy. Slyšíte mě? Máte někdo nějaký typ? Tak třeba Michal by mohl. <laughs> Ne, tak já, já věřím tomu, že určitě máte nějakou představu. Co všechno, když se řekne antisemitismus nebo definice antisemitismu, co by tam asi mělo být vyjmenované, nebo co všechno by v tom mělo být zahrnuté? Jo, jo to je to, co jsem řekla, to je pravda, ale já bych chtěla vědět, co vy si třeba myslíte, že tam patří. obvinování Židů, nenávist vůči Židům, takhle obecně. Děkuju. Se... Vlastně, asi řekl, že je to dobře, že to vlastně ta šíře toho, toho, té vaší definice je opravdu velká. Myslím si, že vlastně třeba jdeme tomu popírání té existence, rozsahu, způsobu provedení a tak dále, že vlastně to patří také do toho, širšího pojmu. Myslím, že to jo, dobře. popírání to, holokaustu. to takové jako vyčerpávající do vaše rozvedení té definice. je to dobře, protože si myslím, že vlastně o tady takových kolikrát třeba i třeba slovních útoků, o těch menších, projevů proti židům se potom vlastně to postupně jde k těm větším a větším projevům, až k tomu třeba holokaustu. Dobře, tak já, já se teda posunu dál, jestli už nemáte žádný další tip, co by ta definice měla splňovat. Uh, pravda je ta, že v České republice nemáme nějakou jednotnou definici antisemitismu, podle které bychom se řídili. Nicméně my uh, vlastně jako subjekt, který sleduje antisemitismus, už další dobu se řídíme definicí antisemitismu, která vznikla při Evropské unii a to je ta definice, kterou tam máte přeloženou. A tahle ta definice zahrnuje nejenom právě ty nenávistné projevy vůči židům, jako je obvinování z různých konspiračních teorií a tak dále, k tomu se ještě dostanu, ale i popírání existence holokaustu a taky takzvaný nový antisemitismus, o čem budu mluvit. A jenom jsem chtěla říct, že vlastně problém, který nastává vůbec jakoby při, v současnosti při m, práci s tím antisemitismem, je ten, že ne všechno, ne celá ta škála projevů antisemitismu, které máme vyjmenované v té definici, jsou považovány z hlediska právního za trestné činy. To znamená, že některé, některé projevy, které ta definice pokrývá, jsou podle českého práva trestným činem, jako například popírání holokaustu. Ale některé nejsou, jako například nový antisemitismus. Takže my velmi často, když se snažíme s tím antisemitismem nějakým způsobem dál pracovat, tak potom uh, čelíme těmhle těm problémům. <těk> tak tady máte uh, uh, definici obecnou, kterou taky máte v těch textech. Já vám ji nebudu předčítat, přečtete si ji sami. Uh, jediné, co jsem k tomu chtěla říct, je to, že je důležité si uvědomit, že vlastně ty projevy antisemitismu jsou uh, jak fyzické, tak slovní. A uh, jsou to projevy nenávisti nejenom vůči osobám a členům židovské komunity, ale jsou to i projevy nenávisti vůči majetku. To znamená uh, ničení prostě židovského majetku, ničení uh, židovských hřbitovů, uh, ničení synagog, uh, ničení um, uh, jakoby institucí židovských komunit a tak dále. Tohle to všechno se uh, do té definice uh, jakoby zahrnuje. A další věc je ta, že ta definice antisemitismu podle Evropské unie zahrnuje v sobě i, Stát Izrael a jakoby projevy nenávisti vůči, vůči státu Izrael, ale k tomu se ještě dostanu dál. To je poměrně komplikovanější téma. Tak, teď se dostávám k těm jednotlivým projevům antisemitismu. Podněcování, podpora nebo ospravedlňování, zabíjení Židů nebo hrubého obližování Židů ve jménu radikální ideologie či extrémního náboženského postoje. Tak já si myslím, že tady není moc o, o čem jakoby, uh, diskutovat, že to je zřejmé, že pokud někdo. Fyzicky napadne někoho, kdo je židovského původu, případně více členů žido, žido, židovského původu, z toho důvodu, že jsou židé, tak je zřejmé, že se jedná o antisemitismus, doufám, že na tomhle se shodneme. Co bych chtěla k tomu říct, je, že v současné době v České republice se tohle naštěstí moc neděje. To, co my monitorujeme, v podstatě skoro téměř žádné ty fyzické útoky neobsahuje. Za loňský rok jsme monitorovali jeden případ takového fyzického útoku a v těch předchozích letech jsme neměli dokonce jakoby žádný, žádný případ fyzického napadení. Stává se to opravdu sporadicky. Na co bych ale chtěla upozornit v tomhle bodu, je to, že častokrát teroristické útoky, které jsou spáchané vůči židovským komunitám nebo vůči židovským cílům splňují tuto podstatu. Říkám to jenom z toho důvodu, abychom si uvědomili, že prostě uh, u nás se velmi často mluví o dvou fenoménech. Antisemitismus a terorismus. Je to něco jiného. Tak úplně něco jiného to taky není. Ve chvíli, kdy někdo útočí na uh, židovskou komunitu uh, jakoby násilně s tím cílem poškodit židovskou komunitu, jenom kvůli tomu, že to je židovská komunita, je to terorismus s antisemickým motivem a splně to přesně tu definici tak. Obvinování z prohlhanosti, dehumanizace, demonizace, prohlášení o jednotlivých židech, založená na stereotypech a tak dále. Tady tohleto vyjádření je v podstatě popis těch konspiračních teorií, jak o nich mluvil no Michal Frankl, tak jak se objevovali už od, od toho 19. století. A je to v podstatě obvinování židů z toho, že ovládají média, ovládají uh, politiku, z toho, že ovládají masy, uh, které pak musí jakoby, sloužit jim podle toho, jak oni pískají a tak dál. Tady ten obrázek, který jsem použila, ten je, um, se týká vlastně letošních olympijských her v Londýně, kdy uh, častokrát mohli jste vidět možná tady to upravené logo kdy místo toho 2012 se to bylo přetvořené jako do Zion, bylo zase se tím deklarovalo, že, že sionisté ovládají olympijské hry a že tahají za ty nitky všude, všude kolem. Já bych vám tady ráda jenom ještě pustila ukázku z videa. Je, se k tomu nějak dostanu. Jenom bych chtěla tímhletím ukázat, že někdo dokáže opravdu trávit součást tím, že připraví video jenom o tom, jak židé ovládají média. Je to, je to video, které vytvořili, vytvořila taková skupina pravicových extremistů někdy v roce 2008. Důkazy o tom, že, že Česká republika napojená na světové židovstvo, které ovládá prostě média. A... Tak já myslím, že to pro ukázku asi úplně stačí. Ty konspirační teorie jsou v dnešní době, já bych řekla, nejpopulárnějším nej, uh, projevem antisemitismu a objevují se do dneška prostě velmi často ve všech článcích uh, pravicových extremistů zejména. A myslím si, že to je jakoby nejčastější způsob uh, projevu antisemitismu vůbec v současnosti. Ale o tom ještě možná bude kolega výborný mluvit. Obvinování Židů jakožto pospolitosti z odpovědnosti za skutečné či smyšlené chyby a špatnosti zaviněné židovským jedincem či skupinou Židů, či dokonce nežidy. To je přesně to, o čem mluvil zase Michal Frankl před chvílí. To, že vlastně tady vidíte, jak ten antisemitismus nebo ty argumenty přetrvávají až do současnosti. V podstatě nezměněné. Jedná se o případ, kdy. Židé jsou vyněni nějakých špatností světa. Já jsem vám dala do těch textů ukázku um, pana Žáčka, což je dokumentarista um, České televize, který napsal článek Dali zabít Krista. V něm v podstatě mimo jiné, mimo konspirační teorie, tam ještě používá ten argument, že, že jsou vyni z toho, že vlastně um, způsobili uh, nejrůznější totalitární uh, ideologie uh, 20. století všechny, prostě všechny špatnosti 20. století hází na židy, viní je samozřejmě i z ukřižování Krista a tak dál, ale tenhle ten argument je v tom, v tom textu velmi silně cítit. Jo, tady jenom takový ilustrační obrázek. Tak, popírání existence rozsahu způsobu provedení a účelu genocidy židů německými nacisty, jejich podporovateli a během druhé světové války. Um, to je to, o čem jsme mluvili, popírání holokaustu. Uh, zase mezi uh, českými, zejména pravicovými extremisty, velmi populární způsob uh, projevu antisemitismu. Většina uh, těch projevů popírání holokaustu nebo těch textů, které jsou zveřejňovány, uh, jsou zveřejňovány na serverech, které jsou registrovány ve Spojených státech nebo ve, ve státech, kde uh, tohle to není ilegální. To znamená, my Přestože tyhle ty projevy monitorujeme a víme, že z hlediska českého práva jsou postihnutelné, tak s tím většinou nejde nic moc dalšího dělat. A ještě jsem chtěla k tomu říct, že velmi často jsou ty články neoriginální, že to, co, na co se ta česká extremistická, pravicově extremistická scéna většinou. Zmůže jsou překlady uh, někoho ze zahraničí, těch zahraničních revizionistů, kteří se tomu věnují nějak dlouhodobě, a, a prostě Češi většinou překládají články někoho dalšího, takže většina těch článků není originálních. Nicméně, pořád je to jakoby velmi velmi populární způsob projevu uh, antisemitismu. Pardon. Uh, Obvinování židovských občanů z větší lojality ke státu Izrael nebo z upřednostňování domělých priorit mezinárodního židostva nad zájmy svého vlastního státu, tak to je zase jedna z věcí, která navazuje kontinuálně na, uh, na ty projevy antisemitismu z 19. a 20. století, když židé byli vyněni z toho, že uh, vlastně nebo byli uh, uměle izolováni ze, uh, ze společnosti svých států, protože by, jim bylo jakoby. Uh, upírána ta možnost stát se, nebo uh, upírána schopnost stát se plnohodnotnými občany z toho důvodu, že, že byli vyněni z toho, že jsou více lojální uh, ke světové židovské komunitě nebo ke státu Izrael později. Uh, v dnešní době se tenhle ten argument nepříliš často objevuje uh, jakoby v nějaké většinové společnosti nebo v mm, nějakých vůči běžným občanům, řekla bych, ale velmi často se to objevuje vůči lidem, kteří jsou součástí nějaké, buď jsou mediálně známí, nebo jsou politicky známí. A nejčastěji, kdy se setkávám tady s tím argumentem, je postava Jana Fischera, který, když zahájil svoji prezidentskou kampaň, tak se prostě na internetu vyrojili vyrojilo obrovské množství obvinění z toho, že Jan Fischer prostě nemůže být nikdy dobrým prezidentem, protože je žid. To znamená, že Jan Fischer bude vždycky uh, více lojální vůči státu Izrael, nebo bude vždycky více lojální vůči světovému židostvu, protože uh, je žid, přestože chce být českým prezidentem. Tady vidíte jenom obrázkové zpracování. <laughs> A uh, stejně tak, stejně tak uh, vlastně Tenhle ten argument navazuje i na ty konspirační teorie, kdy se tvrdí, že česká vláda je loutkovou vládou eh, Izraele, že Václav Klaus je žid nebo je minimálně sionista eh, a že, že, že zaprodává eh, český stát eh, Izraeli. Tak používání symbolů a vyobrazení asociovaných s klasickým antisemitismem, charakterizování Židů, Izraele či Izraelců, tak. Eh, tohle je část té definice, která vlastně pokrývá ten klasický antijudaismus náboženský. To znamená takové, takové argumenty, jako že židé nechali zabít Ježíše Krista, židé páchají rituální vraždy na křesťanských dívkách a používají jich krev do macesu, židé odtráví studny křesťanům, Židé jsou lichváři a tak dál. Všechny tyhle, ty, všechny tyhle ty argumenty vlastně pramenící z toho křesťanského antijudaismu uh, zahrnuje tenhle ten bod té definice. Uh, chtěla bych jenom říct, že v dnešní době to není v České republice příliš aktuální téma. Uh, týká se to nějakých ultrakatolických třeba skupin, ale uh, my se s tím moc často nesetkáváme. Není to příliš už populární. Tak a dostávám se k tomu novému antisemitismu. Nový antisemitismus je zajímavý fenomén, který vzbuzuje velmi často bouřivé diskuze a já jsem ho, nebo je zařazen i do té definice podle Evropské, Evropské unie. Nový antisemitismus se váže na nelegitimní kritiku státu Izrael. Otázka nastává, kde je kritika státu Izrael nelegitimní. Uh, ta definice vlastně říká, že uh, kritika státu Izrael jako taková je samozřejmě uh, legitimní projev nějaké nespokojenosti nebo legitimní projev kritiky uh, politiky státu, stejně tak jako je legitimní kritizovat uh, politiku jakéhokoliv jiného, uh, jiného státu, uh, ale existuje hranice, uh, za kterou se tato kritika už stává antisemitismem. A uh, vlastně uh, stanovit tu hranici, kde už je kritika státu Izrael antisemitismem, se dá pomocí takzvaného 3D testu. Ten 3D test vymyslel Natan Šaranský, což je ukrajinský žid, který v dnešní době už je v Izraeli několik desítek let. Byl to bývalý starosta Jeruzaléma, v současné době je to prezident židovské agentury a podle toho 3D testu je antisemitismem taková kritika Izraele, která obsahuje alespoň jedno ze tří D, a ta tři D jsou delegitimizace státu Izrael, což znamená popírání nebo upírání Izraeli právo na samotnou existenci. Demonizace státu Izrael, ta znamená, tohleto druhé D znamená v podstatě přirovnávání politiky státu Izrael k politice třetí říše a Dvojí standard znamená uh, vlastně takové, taková kritika státu Izrael, kdy v nějakém mezinárodním kontextu uh, jsou uplatňována jiná pravidla nebo uh, jiné nároky uh, na stát Izrael a na ostatní, na ostatní státy, nebo kdy je třeba uh, zase v tom mezinárodním kontextu státu Izrael upíráno právo uh, patřit do nějakého evropského nebo um, pardon, světového společenství. Uh, jako tomu bylo například v případě Červeného kříže, kdy, stát, kdy vlastně uh, té organizaci Magenda a Dom, což je izraelská, uh, izraelská záchranná služba, bylo upíráno právo účastnice těch záchranných uh, akcí Červeného kříže. Uh, je to uh, fenomen, který se objevuje ve světě velmi silně, zejména v, u levicových skupin. Vzhledem k tomu, že u nás moc těch levicových skupin není, anebo nejsou uh, orientovány jakoby protiizraelsky, tak my máme v, u nás v České republice takové specifikum, že nový antisemitismus se objevuje i uh, u pravicových extremistů, nebo zejména u pravicových extremistů. A je to, je to uh, zajímavé téma v tom smyslu, že vlastně uh, v případě používání těch argumentů nového antisemitismu se pravicoví extremisté uh, dostávají jakoby na stranu uh, palestinců velmi často, kdy hájí prostě palestince žijící v Gaze nebo i jinde, A, ale přitom je zřejmé, že za dalších pár minut nebo příští den nebo v jiné situaci prostě jsou palestinci jejich nepřátelé nebo obecně muslimové. Takže je to taková, taková takový, zajímavý, takový zajímavý fenomén. Ještě teď bych vám chtěla ukázat jedno, jedno video, abyste si představili třeba, co se dá považovat za ten nový antisemitismus. Je to propagační video nějaké slovenské levicové skupiny. tady se objevuje právě to, nebo je to celé postavené na té myšlence přirovnání politiky státu Izrael nebo státu Izrael k třetí říši. Jenom ještě k tomu novému antisemitismu bych chtěla zdůraznit, že um, tohle je třeba projev, který se dá hodnotit jako, an, jako nový antisemitismus. Ale uh, velmi často se potom tvrdí, že, že jakákoliv kritika Izraele uh, že uh, je prostě antisemitismem, a že Židé volají potom, aby byla hodnocena jako antisemitismus. A bych jenom fakt chtěla zdůraznit, že to není pravda, že uh, krit, legitimní kritika Izraele je jako velmi vítaná a a je, není rozhodně hodnocena ani ze strany židovské komunity jako antisemitismus. Uh, ještě mám tady pro vás pár pár nějakých vizuálních ukázek. Tohle je uh, taky taková koláž, co dělala jedna jedna mh, občanská iniciativa z Plzně, která potom tuhle tu vlajku jakoby tu zdeformovanou izraelskou vlajku pálila před, před plzeňskou synagogou, udělala se takový happening tam. A tohle jsou třeba projevy, které se jednoznačně dají prostě hodnotit jako nový antisemitismus.